Ahoj děti, jsme na straně označené i čtyři a nyní se pustíme do třetího cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Děkuji, slyším. Přečti a napiš. Budeme číst tento dlouhý článek. Připravíme se. Ano, ale nebojte, dáme to nulou, aby nám to neutíkalo. Budeme číst společně. Nadechněte se a čteme. Já mám malé kotě. Výborně. Další. Zase se nadechněte. Moje kotě je milé. Výjde. Další věta, nádech. Kotě se lísa a tulí. Kratší věta. Kotě má misku. Nádech. Liju mu mléko. Kotě pije a pije. Tak, zvládli jsme celý článek. Nyní přerušíte video. Ještě si článek přečtěte. A pokuste se vypracovat ještě tady to doplnění dole po článkem až to budete mít hotové, tak přerušené video opět pusté. Překontrolujeme si to a přečteme a máme tady ještě interaktivní cvičení, která proskoumají, co jste si se článku zapamatovali. Takže přerušte video a držím vám palce. Výborně, jdeme na to. Ještě jednou si celý článek přečteme. Nezapomeňte dýchat. Na začátku věty nádech, tady výdech. Čteme. Já mám malé kotě. Moje kotě je milé. Kotě se lísa a tulí kotě má misku. Liju mu mléko. Kotě pije a pije. Tak, výborně. A teďka tady máme kotě se lísá a a něco nám tam chybí. Takže si vezmu rovné pravítko. Tak, pod Podtrhnu si úkol a budu hledat větu v článku, která mi pomůže. Tak, řekněte, na kterém řádku, první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, najdu tu větu? Uh -huh. Dobře, na třetím, tak si to tady podtrhnu a tady je kotě se lísá a a chybějící slovo je slovo tulí. Takže píšu slovo tulí, tulí, takže postupně t, u, l, i, měkké. Tulí a tečka. Tak, zkontrolujeme. Dáme to na to. Ano, Lísa a Tulí. Tak, fajn, máte taky? No asi máte lepší to i, že jo? No a teďka jsem vám sliboval prověřit, co si pamatujete. Tak, přečtěte. Mhm. A palce nahoru nebo dolů. Vztahují se ty věty k článku, který jste přečetli. Takže palec dolů, to má malé kotě ne. Tam bylo já. A kdo je tam ten já? To nevíme. Tak další. Tak. Klidně se podívejte do článku, jestli to tam tak je. Máme? Palce? Ano. Moje kotě je milé. Takhle to tam je napsáno. Palce? Ano. Kotě má misku. Co dál? Palce? Ve článku je kotě se lísá a tu lí, to jsme psali. Ono možná jásá, ale není to tam napsáno. Palce. Kotě pije a pije. Takhle to tam je. Hm? Liju mu mléko, ne tu vodu. Tak první pochvala od Agáty. A ještě poslouchejte kolegu. Já mám malé kotě podle toho článku. Ano, ve článku je, já mám malé kotě, takže máte palec nahoru. Moje kotě je velké. Máte palce dolů, není velké, je milé a asi malé. Moje štěně je milé. Zase palce dolů. Tam to je o kotěti, o žádném štěněti. Kotě má salám. To možná někde vzalo, ale v článku je, že má misku, do které lijeme mléko. A druhá pochvala. Agátky, a já si myslím, že tomuhle článku jsme se věnovali opravdu hodně.